Have you ever eaten an octopus? Už jsi někdy jedla chobotnici? Have you ever seen a whale? Viděla jsi někdy a whale? To je velká ryba. Velrybu. Yes, I have. No, I haven't. Have you ever eaten a worm? Jedla jsi někdy červa? Yes, I have. In fact, I had it a year ago. Jo, vlastně jsem si je dala před rokem. Ahoj, vítejte. Já jsem Eliška. Učím hodně dlouho angličtinu, asi tak 10 let, ne víc, 11, 12 možná. Učím ještě němčinu a italštinu a především po Skypeu. A tohle instruktážní video pro moje 2 studenty, kteří právě teď zápasí s rozdílem mezi předpřítomným a minulým časem v angličtině. Tak, kdy se používá a jak se používá, začneme předpřítomným časem. Tak, jak se vytváří předpřítomný čas? Použiju podmět, I, you, he, she, it, we, they, potom pomocné sloveso, které je have, pro on, ona, ono, has, a třetí tvar, anebo pravidelné ed. Takže například I have seen, I have gone, I have spoken, we have talked a podobně. She has swum a podobně. Tak, zápor se přidává not k have. She hasn't gone home yet. We haven't spoken together. A otázka, have you seen him? Have you ever eaten a whale? A podobně. Tak, jak se používá? Používá se pro tvary nebo pro vyjádření situace, která začala v minulosti a má pokračování doteď. My Češi máme problémy s předpřítomným časem, protože to v češtině neexistuje. My na to nemáme buňky, nemáme na to kategorii a musíme si vytvořit nový chlíveček v mozku na novou filozofickou kategorii pochopení času. Předpřítomnost. Je to něco, co začalo v minulosti, ale pokračuje to do současnosti. A nás zajímá vztažná časová soustava doteď, když to ještě neskončilo a pořád to trvá. Takže například today. Today je něco, když teď je večer, co začalo po ránu a ještě to neskončilo. Today. What have you done today? Today? Well, today I have woken up. I've spoken to some of my friends. I've given several lessons online. And I have had about 3 coffees. I've been trying to make this video. It was very difficult. It has been very difficult. I have sung. To, co mám hotový, tak tam se použije ten jednoduchý I have sung. Pro pokročilejší lidi to, co není hotový a pravděpodobně bude pokračovat, nebo chci zdůraznit průběh, řeknu I have been ink, I've been trying to prepare. To je jenom tak na oko. Tak. Když to rozšířím, today, něco, co začalo v minulosti a pokračuje doteď, je například this week. This week. What have you done this week? Well, it's Thursday, so yeah, I have had several lessons. I have taught several lessons of English. I have taught several lessons of German, and I've taught several lessons of Italian. I have had 2 singing rehearsals. I have sung a lot. I have eaten a lot. I have had a lot of coffees, and I haven't slept. I haven't slept much. And I have made this video. I also have gone and studied somewhere. Tak. Dá se to dá rozšířit. Ta minulost, nebo ta přítomnost, prodloužená minulost, mohla začít před měsícem. It is September now. It's the end of the September. What have you done this month? Well, I have been on holiday and I have come back. I have started teaching again. I have started going to the library. What have you done this year? This year, dokud je to this, tak to je do současnosti a vztažná soustava. Mi napojuje tu minulost do současnosti, jako když měla žvejkačku, která se vytáhne. Je to nepřetržitý proud. Jo? A ta žvejkačka je třeba dlouhá jako 1 rok. This year, I have traveled a lot this year. I've been to England, to Scotland. I've been to Poland. I've been to
I have been to Spain and I've been to France. And this year I've done the Camino de Santiago. I have found a lot of new students. I have been studying a lot, that is zase předpřítomný průběhový, and I have learned a lot of new things. I've learned a lot of new songs and stuff like that. I haven't made many videos this year, stuff like that. Takže to je nějaká vztažná soustava, která začala v minulosti, pokračuje do současnosti a je dost dobře možný, že to bude pokračovat dál. Tak. Za druhý, kdy se používá předpřítomný čas pro něco, co mě změnilo. V americké mentalitě mají hrozně rádi větu and it will never be the same again. Typický prostě. If you read this book, the world will never be the same again. You will never see the animals in the same way again. Časový flow nějakým způsobem jede, jo. Probíhá nám nějakým způsobem čas. A pak se stane něco, co jakoby nám to vykolejí na jinou kolej a pak to je jiný. Life will never be the same again. Už to nikdy nebude, jako to bylo předtím. Například někdo celý život žije, aniž by ochutnal chobotnici. A pak ochutná chobotnici a jeho život už nikdy nebude úplně ten samý, jako byl předtím, protože ztratil věneček jezení chobotnice. No. Takže v podstatě vám začne ten život, ochutnáte chobotnici a váš život už nikdy v životě nebude stejný, jako byl předtím. A vy už nikdy potom, teď se vás já zeptám, have you ever eaten octopus? An octopus? Have you ever eaten an octopus? A když jste nikdy žádnou chobotnici nejedli, tak řeknete no, I've never eaten an octopus. Ale ten moment, ve kterém ochutnáte první chobotnici, tak už váš život nikdy v životě nebude stejný, protože pak celý život budete muset říkat yes, I have eaten an octopus. A to souvisí s tím, že to bylo něco v minulosti, co má dopad do současnosti. No, life will never be the same again. Tady na tom jsou založeny všechny ty hry, inteligentní hry typu už si někdy. Have you ever eaten an octopus? Have you ever swum in the sea? Have you ever seen a whale? Have you ever been to Mars? Have you ever flown in the outer space? A podobně. Have you ever? Yes, I have. No, I have. Never, například. Tady s tím hodně souvisí, kolikrát už si doposud. To je zase i ta vztažná soustava, to kombinuje ten první a to druhý použití. How many coffees have you had today? You seem a little bit high. Oh yeah, I have had 3, at least. No, I have had 4 coffees. Nebo, how many countries have you visited this year? Well, about 5 or 6, I don't know. No? How many times have you done this exercise? Well, I have done this exercise about 7 times. Tak. A potom se předpřítomný používá s různýma termínama, který tady tomu pojetí času, který začalo v minulosti a nějakým způsobem pokračuje doposud, napomáhá. Krásný výraz je just. Je to Cimrmanovský teď. Teď tu byl. Jo. Jak když řeknu teď, tak to teď mi uteklo do minulosti. To teď už není přítomnost, to teď už je minulost a ve chvíli, kdy říkám teď, tak když končím tak to teď už není teď, ale je to minulost. A tam se vám ta minulost dotýká současnosti a je to just. Teď tu byl právě. I have just made a dot on my hand. I've just cut my finger. See? It's pink. Just cut my finger. A nebo, kromě toho just, I've been waiting for you. Ale to je s předpřítomným průběhem. Nevadí. Recently, v poslední době, recently I have started gaining weight. Because I said a lot. Recently, already už a yet
znamená ještě ne. Oni spolu hodně souvisí, je to víceméně dvě strany mince. I have already seen the new film. Have you seen the new film yet? Oh no, I haven't seen the film yet. Ještě jsem ho neviděl. I have already spoken to her. Už jsem s ní mluvila. Have you already spoken to her? Ty už jsi s ní mluvil? No, I haven't spoken to her yet. Ještě jsem s ní nemluvil. Already, yet, recently, just. A taky se to používá se since. Since je v podstatě jediná věc, kterou můžeme použít pro předpřítomný čas ve spojení s konkrétním časem v minulosti. Jinak, příklad. I have been speaking, anebo jasně, I've been speaking for 10 minutes, anebo she has known him since 1920. Ona se s ním zná od roku 1920. They have been together since 1970. Jsou spolu od roku 1970. Since je někdy, kdy ta přítomnost v podstatě začala. Kdy se stal ten velký přerod minulosti na současný, kdy už ten život nebude ten samý, jako byl předtím. A minulost, minulý čas. Minulý čas, past simple, hlavně, bo na jiný tyko nemáme čas. Past simple se napřed vytváří, buď to pravidelně tím, že přidáme ed, anebo nepravidelně, že se naučíme druhý tvar nepravidelných sloves. Například she left. She left. Ona odešla. Zápor a otázka, v těch se najednou vynoří pomocné did. She didn't leave. To did mi vyžere minulost. She didn't leave a did she leave. Odešla. Minulost, minulý čas je vyprávění. Co současností, to nemá nic společného. Jo? Tady máme nějakou časovou událost, která se mi posune do minulosti a zůstane tam. Není to ta žvejkačka, která se táhne a už se táhne nějakou dobu. Někdo mi přestřihl ve chvíli, kdy řekne jakýkoliv časový údaj. Last week, last month, yesterday. Konkrétní rok. Tak tahle žvejkačka se mi přetrhne a celá ta situace mě nezajímá. To je někde tam v háji. Teď? To je mi jedno. Já jsem se na to připravila takovou krásnou věc, protože já si dělím studenty do dvou skupin. Na intuitivní a na ty, který potřebují dělat hodně cvičení, tedy analytický, na ty, který potřebují dělat hodně cvičení, jako když se třeba učíte jezdit autem, tak ze začátku, než si všechno zautomatizujete a než můžete na dálnici, kde máte velmi rychlý reakce a řešíte úplně jiné věci, než jak se řadí a jestli vám to auto nejde moc rychle a jestli vám nechcípne, tak v podstatě jako dělat si miliony cvičení v angličtině, naučit se zautomatizovat si nějaké věci, které vy budete potom potřebovat velmi rychle. Jo. A teď já jsem na minulý hodině udělala krásný flowchart. Když se v té cvičení setkám s nějakou větou, kde se potřebuji rozhodnout, jestli se jedná o minulý nebo předpřítomný čas. Co mi musí proběhnout v hlavě, když nechci hádat? První otázka je, jestli se ta situace, která je popisovaná, jestli ta situace má vztah k současnosti, jestli tady máme nějaké doposud a jestli je tam nějaký konkrétní časový údaj. Jo, třeba I have seen the film. Tak, je to doteď? Yes, I have seen the film. Mám tam konkrétní časový údaj? Ne, kdyby tam bylo třeba this week, tak to není konkrétní časový údaj, který by mi odřízl tu žvejkačku, jo? Tak ta žvejkačka mi musí trvat to doposud. Ale kdyby to bylo třeba last week, tak je to konkrétní časový údaj, který mi to odřízne a já se dostanu do present perfect. Ale když mám nějakou větu například I spoke to her last week, to mě zajímá, co teď to má dočinění se současností? Ne. Vždycky, když děláte cvičení, tak se musíte dočíst to cvičení a najít tam věci, které vám poradí, jo? Nežli se vám to zautomatizuje. Nežli se vám to zautomatizuje, tak budete třeba udělat hodně cvičení. A potom ale v tom životě vy nepotřebujete dělat cvičení, ale potřebujete vědět, co chcete říct a umět to vyjádřit. Takže to doposud je doteď
A když je tam konkrétní časový údaj typu 1920, last week a věci, které odpovídají na otázku when, kdy, tak vás to hodí do minulosti. Zase. He's been here since Tuesday, now it's Friday. Celé jí to trvá. No? Není to přerušený, jako ta žvejkačka. Představte si, že je tam žvejkačka. Od úterka do pátku máte nataženou žvejkačku. Ale tady vám někdo tu žvejkačku přeřízl, protože tady je he went to Rome on Tuesday? Yeah, or Wednesday. To je jedno, kdy odjel do Říma, ale je důležitý, že mě je teď úplně šumák, kde je on teď. Já to prostě vyprávím. A mám tam konkrétní časový údaj, který mi tu žvejkačku přeřízl. To je strašný. Hele, for je taková vychytávka, to je po určitou dobu. For je klasická ukázka toho, že něco může trvat určitou dobu a že kdybyste měli dělat jenom cvičení a jenom řešit, jestli je tam nějaký since a je, že podle toho vy se rozhodnete, jaký čas dáte, tak to nebude platit. Protože v reálný život je jako to for, tady to je třeba one week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. This is one week. And this week can be in present perfect or in the past. Tak, například I have spoken for 15 minutes. Už tu kecám 15 minut. I have been here for 1 week. 1 week. I have been here for 1 week. Dneska je neděle, od pondělka tu jsem, I have been. Pak se vrátím domů a někomu to vyprávím. Už to vůbec nezáleží, jako žádná přítomnost, je mi úplně jedno, kde jsem teď, ale I was there 1 week. A nebo I was speaking for 15 minutes. Tak. Já bych to viděla, jakože snad vám to bude jasný. Je to hodně teorie, ale já pak s těma lidma samozřejmě ty konkrétní věci probírám v hodinách. Kdyby vás to zajímalo víc, měli jste nějaké otázky, neváhejte napsat, neváhejte se ozvat a každopádně můžete sledovat na mých facebookových stránkách progresy různých studentů podle toho, co jim tam posílám za cvičení. Samozřejmě je to anonymní, vůbec nikdo netuší, o koho se jedná, ale studenti sami vědí, komu posílám jaké cvičení. Kdybyste se chtěli ke mně zapsat na kurzy, já mám teď docela plno, ale mám pro vás takový testík, to je v podstatě vstupní test, tak když ho zvládnete, tak se můžete ozvat a já se pokusím vám najít nějaký termín, ale je to strašný. Tak, moje skypeové jméno, na Skypeu si můžete napsat o hodinu zdarma, ukázkovou, kde já vás samozřejmě nechám mnohem víc mluvit, nežli tady v tom videu, je následující. J, A, H, W, I, S, T, C, A, 3. Tak, J, A, H, W, I, S, T, C, A, 3. Tak můžete napsat, mějte se hezky a děkuji vám za pozornost.